Čus lidi, zdraví vás starý fotr u dnešního videa. A cože budeme v dnešním videu dělat? Já nevím, proč se na to vždycky na začátku ptám, protože vy stejně podle toho názvu už víte, co se v tom videu bude dělat. Ale už je to taková tradice, takže co dneska budeme dělat? Dneska se chci podívat na jednu šílenost, která zachvátila internetový svět, nebo spíš svět sociálních sítí, a to je mražený med. Podívám se na TikTok, mražený med. Podívám se na YouTube, mražený med. Podívám se na Seznamu, na zprávy, článek o mraženém medu. A já si říkám, dá se to vůbec jíst, nebo proč se to vlastně vůbec dělá? Je to jenom pro ten efekt, jak to z té flašky leze zmrzlý? To se dneska budu snažit zjistit. A zajímá mě teda, jestli to má nějakou speciální chuť, nebo proč to vlastně všichni dělají. Takže dneska jdeme na mražený med. A rovnou se do toho pustíme. Jdeme na to. Já jsem si teda na to připravil med, samozřejmě, protože bez toho by to asi nešlo. Pak jsem si tady připravil takovouhle prázdnou lahvičku od citronky a mám tady trichtýř, kterou to do té lahvičky dám. Já si myslím, že není potřeba to nějak zdržovat. Rovnou tady otevřu med, vezmu si tady ten pidi trichtýře, který je přímo pasuje do toho uzávěru, no a naleju to plný medu. Tak, radši si to přidržím. A jdeme na to. Takže máme citronku plnou medu, vypadá to zajímavě. Vůbec by mě nenapadlo, že se do té citronky vejde skoro půlka flašky. Ona teda nebyla úplně vrchovatá, ale vešlo se tam toho opravdu hodně. Teď to samozřejmě zazátkuju. No a vrazím to do mrazáku. Opravdu netuším, jak dlouho by to v tom mrazáku mělo být. Myslím si, že by to tam mohlo být klidně i přes noc. Takže jdu to fláknout do mrazáku a uvidíme pro vás za chvilku, jak to bude vypadat, a pro mě asi zřejmě přes noc. Jdu to tam šoupnout. Takže med mám zmražený, nechal jsem ho teda zmrazit přes noc a samozřejmě nezmrzne, nestuhne úplně do tuha, to je logický. A pojďme se teda podívat, jestli se stane to, co se stát má, jestli z toho bude nějaká želatina nebo cokoliv jinýho. Takže já zkusím vytlačit trošku toho medu ven, takhle ze spoda. Tady to teda hodně stuha. Doufám, že to takhle uvidíte. A opravdu je to stuhlý jako žele. Vidíte, jak to z toho leze ven. Takže asi jako efekt dobrý, trošku to tady teče. No a já zkusím teda to ochutnat, já si myslím, že to bude chutnat jako normální klasický med. Táhne se to jako žvejka. Je to v puse jako, ne jako želatina, ale jako opravdu žvejkačka. A chutná to jako med. Je to pěkně ledový. Nevím, jestli by se to dalo k něčemu použít, myslím, že k jídlu vůbec ne, protože sníst trošku takového medu, tak jste prostě totálně, ale totálně přeslazený. Takže si myslím, že na jídlo to asi úplně není. Trošku mi uniká teda vůbec jakoby celá ta pointa tady té hovadiny. Vůbec nevím vlastně, k čemu to je dobrý. Myslím si, že je to opravdu jenom na efekt. Je to poměrně zajímavý, ale k jídlu to rozhodně není. Takže tohle byl zmražený med. Nic zvláštního. Je to prostě virální věc, která teď frčí světem. Nejhorší ale na tom je, že jsem četl teď článek, že spousta těch TikTokerů, kteří vlastně si koupí ten med v tom obchodě, aby to vyzkoušeli, jak vlastně ten med vůbec nejedí, třeba jim ani nechutná, natočej video a med vlastně skončí v koši. Což si myslím, že je hrozný průšvih, protože med je opravdu hodně cenná věc. Je to vlastně jakoby produkt, který začne pomalu na světě ubejvat, protože ubejvá i včelstva, ubejvá vlastně rostlin, kytek, který vlastně včely potřebují ke svému životu, a vyhodit vlastně flašku medu si myslím, že je opravdu barbarství, protože ty včely na výrobu toho medu vydají spousty energie a myslím si, že opravdu jako ten, kdo veme a koupí si med jenom proto, aby si udělal video a pak ho hodil do koše, je s prominutím fakt jakože idiot, jo. Těch včel je málo, nezabíjejte včely, hlavně nezabíjejte včely.
protože včel je opravdu málo a my je potřebujeme. Bez včel tato planeta prostě umře. Takže to bylo úplně všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud se vám video nelíbilo, tak dejte 2865 dislikeů. No a kdo by chtěl vidět další videa, tak samozřejmě ať dá odběr. Zdravím vás, starý fotr, a mějte se. Čau!